Filipe, představte nám Career Command v jedné větě. Career Command je remake z 20 let staré klasiky, která založila žánr real-time strategií. Často je právě označované za zakladatele real-timeových strategií. Já si myslím, že to spíš hraje na pomezí žánru a nemá podle mě v současné době vůbec obdoby do dnešní dny. V čem je ta největší shoda, v čem je ta největší odlišnost? Trochu se to týká grafiky a designu. Původní Career Command byl relativně dost plochý a nepříliš pestrý a tvárný v pojetí terénu. V tomhle tom se naše hra hodně liší a vlastně různě geologicky tvárněné terény skýtají úplně nové taktické možnosti, což vlastně dřív vůbec neexistovalo. Velkou změnou je i hodně zapojení hlavního charakteru, který je vlastně víc zosobněn v příběhových cutscénách, může se někdy i zúčastnit boje, může se sám vydat po vlastních nohách. Ta hlavní část hry se točí kolem Careeru, letadlové lodi, která má svoje vlastní obranné systémy, má svoje jednotky, které může vypouštět, snaží se dobývat území, které pokud dobije nějaký ostrov z toho území, tak ho začne vlastně kontrolovat a na tom ostrově potom probíhá buď produkce nebo těžba surovin podle zaměření ostrova. Tady zrovna vidíte první misi, kde to vypadá jako klasické FPS, což není ta hlavní část hry, je to jenom úvod, kdy se hráč dostane k té lodi, k tomu Careeru, aby ji mohl ovládat a nějakým způsobem potom dobývat to nepřátelské území, které v rámci příběhu má dobít, aby vyhrál, pokud možno. Tu ucelenou představu té hře už máte, já mu ukážu ty jednotlivosti, které dělají tu hru hrou, ty detaily. Jedna z věcí, kterou tady vlastně předvádíme jako novinku, tak to jsou God Rays. V některých hrách už se to objevilo, my s tím teď přicházíme poprvé. Zde je vidět, že to hází nejen velké objekty, je to vlastně průchod světla atmosférou, tak i velmi jemné modely a velmi příjemně to tváří atmosféru. A když jsme u toho světla, máme samozřejmě, to se musím na chvilku přepnout z této postavy, denní cyklus. Denní cyklus samozřejmě střídá den a noc. A máme tady na to velice jednoduchou ukázku, jak to předvést jako celek. A to je celodenní pohyb světla. Opět vidíte, všechny efekty to provází. Máme tady vrhání stínů, které jsou na blízko opravdu velmi jemné. Hází se na všechno, není to jako v některých hrách, že to máte pouze na terén. Hra, která se odehrává vlastně celá na vodě, Career Command, myslím, že z názvu už to vyplývá, tak musíme zpracovat nejen kvalitně terén, ale samozřejmě i vodu samotnou. Vyřešili jsme jak problém vlastně styku moře s vodou, máme tady pěnu, příboj, dokonce vložené objekty, ať už se jedná o modely, případně terénní nerovnosti. Jak vidíte, nám tady vrhají vlnky, dělá se kolem nich pěna. Tady na blízko, pak když se víc přiblížím, je vidět i chromatická aberace, takže máme včetně lomu světla, opravdu simulace té vody je perfektní. Prostředí by mělo být nějakým způsobem ovlivnitelné hráčem. To se v dnešní době nejčastěji dělá tak, že se dává větší či menší důraz na destrukci prostředí. My se snažíme tady opravdu držet trendy a nejenom ty, ale přinášet i nové věci. Takže naše prostředí je skutečně celé zničitelné. Takže se tady opět jenom velice rychle nahodím například raketu. Aby to chudák nepřežil rovnou. Vozidlo má nějakou úroveň poškození. A jsou z něj trosky. Jak bylo vidět, podobný systém máme u bodov. Budovy vydrží určité, tahle raketa je hodně silná, samozřejmě v reálu to potom vydrží díl. Objeví se na ní opět nějaké průvodní efekty, které vlastně hráče by měli navodit tu atmosféru pro to, aby měl tendenci budovu opravit nebo postarat se o to nějakým způsobem v té strategické části. A opět, pakliže nezareaguje, či bude nepřítel silnější, zlikviduje mu ji, stane se z něj vlastně takováhle akorát hromada trosek. Jedna z nejdůležitějších otázek, kdy hra vyjde. V současné době máme hotové všechny
technologie a herní mechaniky a soustředíme se na vylepšování prostředí na ostrovech, vylepšování a ladění misí a herní dynamiky jako takové. A kdy hra vyjde s největší pravděpodobností v druhé polovině roku 2010. Hele, Tukane, k čemu máš tu helmu?